trenér, zrodila se nám v utkání 12. kola šance Národní ligy, remíza s celkem SK Líšeň 1-1. Jak byste zhodnotil dnešní utkání, v kterém jsme měli vlastně výhodu penalty, červené karty, oslabení soupeře, ve finále červená i pro nás? Tak klasický zápas Líšní, no. Zase remízový zápas, že musím a furt hrajeme remízy. Vždycky to má, je tam hodně bojovnosti z obou stran, vždycky ten zápas se hraje vždycky na hraně těch červených karet s nima. Oni velice zodpovědný do bloku. Nás samozřejmě poznamenalo to, že jsme nedali penaltu, která byla 100% po krásné akci Jirky Šplíchala. Pak těžko k tomu něco říct, protože se budou opakovat, co se nám opakuje celou dobu teďka. Máme asi 8 golových šancí z malého vápna. A druhá věc je, že musím teda vysmeknout velkou pokonu golmanovi soupeře. Ten nám chytil podle mě jak 4 tutový góly. Minimálně, jako to říkám, to excelentní výkon od něho. Hrubá nedisciplinovanost Heppnera, která nás připravila o to, aby jsme ten zápas zvládli a hráli furt přesilovku vlastně proti 10. Takže hrubá nedisciplinovanost prostě za stavu, který asi nemůže tohle to dovolit. A ten tým spoluhráče, klub prostě oslabí, to prostě nejde. A i přesto, jak jsme se snažili, udělali jsme nějaký změny, snažili jsme se, furt jsme se tlačili do toho boxu. Ale říkám, v poslední minutě v 92. a 93. chytil golman 200% šance na brankový čáře. Takže nevím, jako, to už asi co k tomu říct. Ale říkám, to je prostě, nás to trápí a nám to láme nohy. No, tohle, takže prostě ty šance, které máme, neprobíjíme. Čeká vás reprezentační přestávka, věnujete čas regeneraci, nebo bude následovat standardní tréninkový proces? Ne, to bude standardní tréninkový proces a máme 14 dní na tom, jsme hodně zapracovali na té koncovce, a což teda pracujeme furt, ale říkám, ten posun je tam hodně pomalý. Za mě vše. Děkuji, hodně štěstí. Jo.